toho prý, tak jdeme domů, jo. OK. Prý pořád. V pohodě. Ne, nebyl jsem úplně v pohodě. Lidé, kteří mě sledují pravidelně, mě snad dávno ví, že nejsem odvážný člověk, jen prostě hodně blbej. V pátek ráno jsem dostal nabídku, že bych se mohl proletět akrobatickým větroněm v rámci podpory fakt husté soutěže Famen Extreme. V tu chvíli to znělo jako skvělý nápad, ale stalo se to až moc rychle reálné. S blížící se studenou frontou se muselo jednat docela rychle a já jsem se ocitl už v jednu hodinu na letišti v Benešově. Zdravím lidi, takže já se právě jdu proletět v úžasném akrobatickém větroni, což je něco, z čeho se pravděpodobně posedu, pochčuju a pobleju. To bude zábava, to bude taková zábava. No a tady jsem se dozvěděl, co dělat, když se věci vážně podělají. Jo, takže v případě nouzového opuštění letadla padákem, bez mýho pokynu v žádném případě, jo. To by do nás někdo musel vrazit a cizí křídlo projednou sedačkou a rozmydlit mě na kaši, abych ten pokyn nestihl vydat. Jo? Nejsme za války, aby po nás někdo střílel. Pro tebe je podstatný vyskočit před křídlo dolů. Jo. Jo? Nenech se zlákat tím, že vylezeš sem a sklouzneš se takhle dozadu. Je to komplikovanější. Další výhoda je nemajznout do tebe ocasní plochy. Ještě než se vrhneš do hlubiny, protože to rotuje, hvízdá, můžeme být na zádech, že jo? Můžeš třeba z toho jenom vypadnout, budeme na zádech. Tak už pravou rukou si chytit uvolňovač padáku, to je tohleto. Ten padák se neotevře bez toho, aniž bys za to zatáhl. No a přesně, tohle je ten bod, kde jsem začal myslet na to samé, na co jsem myslel při high jumpu. Mám tohle zapotřebí? Proč nesedím doma radši u kompu? Jsme ve 1200 metrech nad zemí, což znamená, že nadmořská výška naše je 1600 metrů, což je výška sněžky, takže hej, jsme na sněžce, super, tak doufám, že ze sněžky nespadneme. Jsem na to fakt zvědavej, budou se tady dít možná nějaký divoký věci, a doufám, že mě tady bude šetřit, jako, fakt že jo. Budeš mě šetřit? Samozřejmě, máme cvičný akrobatický kluzák. Ano, jako Viktorka Romeo, slow down. Takže budeme létat cvičnou, pomalou, nenáročnou akrobací pro děti a pro důchodce. Pro důchodce, já jsem invalidní důchodce, ideální. Takže pro děti a pro důchodce. Super, skvělý. Máme motor, to znamená, abychom akcelerovali, musíme letět z kopce. Je mi to jasný. Jo? A abychom letěli z kopce, tak se tady chvilku dělá stav bez tíže a zvedne se tady letí z podlahy. No, tak jdeme domů, jo? OK. Jo, tady vůbec nevěřte ničemu, co říkám, já jsem jenom nechtěl ukázat zkušenému pilotovi, že mám strach.
jsem konečně zpátky na zemi, z čeho jsem absolutně nadšený, protože na zemi je to takový krásný, já nevím, proč lidi opouštějí tohleto. Ne, ne, lítání je skvělý. A lítání se zkušeným akrobatickým pilotem ještě skvělejší. Za to musím teda poděkovat všem. Zároveň teda musím říct, že nejhorší teda na tom celém jsou ty G-čka. Je to takový ten extrém toho, a to jsem ještě prý zažil, takový ty veselý, který se jenom tlačí dolů. Horší jsou ty, který vyhazují ze sedaček. Takže tak. Nebyly to žádný G-čka hlavně, byly to jenom 4 trapný G-čka, což jako astronauti zažívají méně mimochodem. OK, tak o co se teda soutěží ve fakt husté soutěži? No například o 360 stupňovou kameru, anebo právě LED větroně. Stačí, když budete následovat link na facebookový příspěvek, který je v popisu tohoto videa, kde do komentářů přidáte fotku toho, jak děláte něco extrémního. Nemusí to však být jen super extrémní sporty, stačí jen něco, co vyžaduje odhodlání, úsilí anebo jen odvahu. Počítá se maraton, počítá se cyklistika, počítá se lukostřelba nebo trekování po horách. Prostě cokoliv, co neznamená jenom sedět někde na zadku. Takže jděte na to a vyhrajte.